Nemusím. Takže přepínáme do studia, kde další skupina představí svého... Se živí molitanem a polystyrénem. Žije se v těch krajinách a je to obojživelník. Brání se tak, že zvedne ocas, který funguje jako sekačka a začne sekat a poseká všechny lidi, co mu přijdou do cesty. Zajímavost. Spím 4 hodiny denně. Užíváte? Tak. A důležitá informace, co se týče rozmnožování tohoto tvora. Pozor, klade vajíčka. Ano, a máme tu vzácnou chvilku, vajíčko. Důležitá informace, toto vajíčko vteřinu poté, co se napočítá do 10, se vyklube. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Rychle doktora! A tímto... Sorry, že to je proti slunku. Zase nějaký kruh. Honzo, ty už to nebudeš dělat? Budu, ale až potom. Nemám čím mluvit. Ne, to je můj. Ježiš, jak ti nesu. Stejně na něj nevěř. Tak, tady máme pramoře a na tom pramoři plují 2 rakačenky. Pozor, někteří tady jezdí jako... Naštěstí na tomto moři byla nespravedlnost. Na obzoru se objevil Hypalodon. To mě znovu budí. Jsem Hypalodon a mám velký hlas. Hypalodon, sežere všechno. Náš Hypalodon nejdřív sežere potravu, projde krkem, jenže občas to... Právě uvidíte, se jmenuje Jak to bylo doopravdy a jsme připraveni? Myslím, že spustíme znělku. Znělka! Asi před 4,5 miliardami let na Zemi vznikl první život. Byla to buňka. Asi na začátku Kambria se vznikly složitější živočichové, jako jsou například ryby a triloby. Přeskočíme prvohory a v druhohorách žili obrovští dinosauři. Na konci křídy se dinosauři postihlo obrovské a dinosauři hynuli. Teď se odehrává o pravelikánocích. Bylo jednou jedno vajíčko, nikdo nevěděl, co s ním bude, takže jen tak leželo. A najednou, šup, z vajíčka se vylíhnul Tyrannosaurus. Po sobě nechal vajíčko.
Vajíčko tam leželo tak týden. A najednou, křup, křup. Vajíčka se vylíhnul dinosaurus Rex, který sobě nechal další vajíčka. To tam leželo tak měsíc. A najednou, křup, křup. A nakonec se stalo, že zelený dinosaurus zabil toho hnědého malého dinosaura. Zelený si v klidu odešel a o 1000 let později, pardon, není tam vidět, vezmu si ruku, o 1000 let později se z něho stala fosílie. Už ji řešíme. Ničeho se nebojte. Reklamace, výborně. Tak, ještě jednou, prosím. Znělka. Miky, je to tvoje. Takže, dobrý den. Vítám vás tady u mého příběhu o mojí jazzové kariéře. V roce 1958 jsem odešel od americké armády. Nesmím říkat, k čemu nás tam využívali, je to příště tajné. Prosím vás, dámy a pánové, milí rodiče, karaoke je založené na tom, že zpívají všichni, jo? Takže v této chvíli je šance, aby se zpívali s naším smíšeným dětským sborem. Text není těžký, budu vám ukazovat. Takže pojďme. Zatím poslouchejte blues, to je všechno. Životu nebezpečnou, dotýkat se, elektrický zařízení, a nebo drátu na zem spadlý, a nebo drátu na zem spadlý. A jeď solo, Miky, jeď! Nech mě, já točím jako, jo? Netahej. Mám kádu dostat. Jo. Jo! A ještě jednu skoku! Životu nebezpečnou, dotýkat se. Úžasnější, co jsme kdy viděli, ale ne. Čeká vás ještě 5 opravdu báječných scének. A to ještě není všechno, potom ještě něco. Takže přátelé, se běhnu tady po točitých schodech dolů. A máme tu představení. Takže bylo jednou jedno moře a z něj bylo docela... Pánové, pojďte blíž, to je ideální okruh. Takže, dámy a pánové, finále naší produkce. Možná jste si všimli těch pravěkých přístrojů, tento jeden z nich. A Polož to. pozor, ještě řekl, že teďka nás to je taková pasáž, kdy slabší povahy se možná budou trochu bát, takže a má to trošku pozorněme na to. A smutné finále, ale to nevadí. Tak, i to k životu patří. Takže, Alo Sauře, jeď.
nenašli. Dámy a pánové! Ale právě, kdo se třeba našem, takže v tuto chvíli vybíhají ohavná monstra! Už se blíží! Jsou to příšera za příšerou! Kupí se za alofon do úhledného půlkruhu! Ano, je to zvíře s pověštou, nechutná věc! Jirče, kuchařce, Jitce, Marušce, Volantce, za všechno ostatní a vám. Jo! Já to ještě točím. No.